Ahoj, dneska si budeme povídat o pětifunkčním systému. Nejdříve si ale odpovíme na otázku, jakým způsobem lze dospět k rozšíření tonality. Způsobuje je samozřejmě mnoho. My si uvedeme některé z nich. Nejdříve dochází k rozrušení, uvolnění tonálně funkčních vztahů v tónině na základě porušení tří Základních zásad. Funkční význam akordů v harmonické větě je dán následujícími vztahy. Za prvé je to princip čisté tóniky, za druhé princip citlivého tónu a za třetí na nich založených funkcích. Je jedno, jestli těmito funkcemi je dominanta a subdominanta jakožto hlavní funkce v jakékoliv terciové podobě od trojzvuku k sedmi zvukům a jejich obratům nebo funkce vedlejší postavené na druhém, třetím a šestém stupni také v jakékoliv podobě. Ale i pouhé rozšíření těchto funkcí z obvyklých trojzvuků a jejich obratů ke čtyř a více zvukům znamená sice obohacení tóniny jako takové, ale současně tímto principem se vědomí tonality zmnožuje a tím do jisté míry narušuje. Můžeme sledovat dále tento postup destrukčního účinku na tonální myšlení. Dosáhneme ho dalšími postupy. A sice mimotonálními funkcemi, například dominantou dominanty, nebo subdominantou subdominanty a tak dále, nebo funkcí frigického a lidického akordu, to znamená kvint akordů postavených na sníženém druhém stupni a sedmém stupni v dur i mol, kdy v dur jsou to akordy durové a v mol molové a další, takzvaně mezifunkcemi by a politonalitou a modulačními postupy. K otázce využití frigického a lidického akordu je nutno připomenout výklad teoretiků počínaje již Hugo Riemannem v druhé polovině 19. století a našimi teoretiky Otakarem Šínem a zvláště Karlem Janečkem, kteří rozpracovali určování tonality v hudbě 20. století na tzv. pětifunkční systém v rozšířenou tonalitu, tedy použití pěti funkcí a to tonika, subdominanta, dominanta a frigický a lidický kvintakord, přičemž tyto akordy inklinují svými citlivými tóny, půltonovými kroky k tónice. Když si představíme další souzvuky, které by byly před tímto rozvedením, například v dominantním nebo subdominantním vztahu k frigickému a lidickému kvintakordu, pak těmito kombinacemi dosáhneme dalšího rozšiřování tonálního systému. Je to v podstatě nejkrajnější možnost, jak uchovat vědomí nějaké tonality v posluchači. Náš hudební teoretik a historik Emil Hradecký připomíná, že k těmto postupům došlo v hudbě známých skladatelů, jako je Josef Suk, Vítězslav Novák a jejich žáků, třeba Ladislav Vicpálek, Otakar Jeremiáš a další. Teď si připomeneme, co to vlastně frigický a lidický kvintakord je? Frigický a lidický kvintakord jsou akordy se třemi citlivými tóny. Jsou to nové akordy, které patří do tóniny, které by měly ještě větší napětí než durová dominanta, molová subdominanta a které by se chtěly rozvést do tóniky více citlivými tóny. To je velice důležité. Teď si je popíšeme jednotlivě. Frigický kvintakord je durový kvintakord postavený na sníženém druhém stupni neboli na frigické sekundě v dur i v mol. Tento kvintakord jeví snahu klesat všemi třemi tóny k tónickému kvintakordu v dur nebo v mol dvěma tóny k tónickému kvintakordu. Funkčně je tento kvintakord jakousi silnější molovou subdominantou, sníž má dva společné tóny. Označuje se funkční značkou F. Lidický kvintakord je opakem frigického kvintakordu. Je to molový kvintakord postavený na sedmém stupni v dur i v mol. Název je odvozen od toho, že jeho kvinta je v tónině zvětšenou neboli lidickou kvartou. Tento kvintakord má snahu stoupat všemi třemi tóny k tónickému kvintakordu v mol, a dvěma tóny k tonickému kvintakordu v dur. Je to naopak. Funkčně je tento kvintakord silnější durovou dominantou, s níž má dva společné tóny. Označuje se funkční značkou L. Oba tyto kvintakordy se ve svých základních tvarech vyskytují málo kdy. Nejčastěji se užívá prvního obratu frigického kvintakordu jako takzvaného neapolského sextakordu.